abychom si odpočinuli od matematiky, tak si povíme něco o ekologii zase trošku. Takže my jsme měli v minulosti lokální faktory, pak ještě větší byly globální faktory a teď se budeme bavit něco, co je jakoby menšího měřítka, ale všude možně rozšířené. Takže v prezentaci máte něco o řetězcích. A jakési napíšu raději takové řetězce, cykly a dejme tomu nějaké pyramidy. To jsou jakési názorné názvy pro to, co se v té přírodě děje, kde z těch cyklů, když začneme převětřovat těch cyklů, tak asi nejdůležitější cyklus je koloběh vody v přírodě, kde voda spadne z dešťových mraků na zem, tam se vsákne, když to dobře dopadne, vytvoří nějakou zvodněnou oblast neboli zvoď, tak jak máte prezentaci. A tedy dostáváme se ze srážek, vodních srážek, které spadnou na zem. V té zemi to má dvě možnosti. Buď toto udělá nějakou zásobu, která prosákne dostatečně hluboko do země a vznikne takzvaná spodní voda a zvodněná vrstva, které se říká zvoď, anebo vznikne povrchová voda. A ta povrchová voda buď odteče, nebo se zhromáždí v nějakém jezeře a případně může zamrznout a vytvořit nějaký ledovec, což je zase zásoba té vody. No a z té země postupně ta voda odchází do oceánu nebo do moří. A z toho oceánu se působením větru a rozdílu teplot vypařuje voda. Přispívá k tvorbě srážek. Ovšem, nikoli vždy, protože ten výpar se odehrává i z povrchu zemského a samozřejmě i z té povrchové vody dochází k výparu. Ale to ještě nemusí nutně znamenat, že ta voda, která se vypaří, tak na tu zem spadne. My dnes víme, že je velice důležité, jak moc velký ten výpar z toho oceánu je. Když na tom oceánu leží vrstva rozlité nafty, no tak se z něho nic moc nevypařuje, protože ona brání větru, ta vrstva té nafty, aby vypařoval tu vodu. Takže se může také stát, že ten výpar zůstane v atmosféře. V atmosféře a na zem vůbec nespadne. To znamená, že když těm srážkám nedajde, tak tady na té zemi začne ta zem vysychat a pomalu, ale jistě začíná vznikat poušť. Tedy pustina, která je suchá, nic na ní neroste, protože nemůže docházet k fotosyntéze, protože v ní chybí voda. Jo, takže ten základní cyklus, tedy je koloběh vody v přírodě, přičemž nejdůležitější je, aby ta voda z té atmosféry na tu zem zase spadla. Když tu zem oteplíme, anebo na ní budeme zvyšovat proud větru, jo, protože tady někde mezi těmi srážkami a oceánem funguje vítr, který je daleko větší vysoušeč než pouhé sluneční světlo, tak ten vítr vám ty mraky přenese kamkoliv, ale nemusí vůbec na tu zem spadnout. Takže takhle třeba na konci prvohor ta země byla do té míry vysušená, že většina zvířat a rostlin vyhynula. Do toho ještě přišla velká sopka na Sibiři a bylo úplně vymalováno a mluvíme o velkém vymírání na konci prvohor. Takže když si nedáme pozor, tak nás to teď potká taky. Co se týká řetězců. Tak řetězec
samozřejmě asi nejznámější je potravinový řetězec, teď mám na mysli třeba jako družstvo nebo jednotu, ale jde o to, co z čeho vzniká, tak z toho potravinového řetězce, dejme tomu na začátku, té návaznosti jako první, na zem pronikly houby. Houby žerou skály a vzniká půda. Na té půdě se mohou přidat do toho řetězce nějaké rostliny, které produkují kyslík a produkují složité uhlíkaté látky, takže řekněme jim živiny. No a ty živiny mohou zase se na ně nařetězit bíložravci. Nejrůzněji velicí, od mikroorganismů až po ty největší možné. A bíložravce žerou masožravci. Masožrou ti třeba já. No a říkáme, že tedy masožravci končí na, jsou na vrcholu potravního řetězce. Otázka zní, co tedy je, co žere masožravce. Tedy, když bychom chtěli se na to podívat myšlenkou toho cyklu, tak co se tedy stane? Jo, tak tady někde na to vše navazuje, dejme tomu člověk, jakožto zvláštní druh v podstatě všežravce. A tím se ten řetězec jakoby zakončuje. Pro zjednodušení to stačí, ale je nutno vědět, že my tady někde před houbami, na konci a na začátku, máme mikroorganismy. Například učili jsme se třeba červené, zelené řasy, ale i nejrůznější plísně, zejména plísně a houby tedy opět likvidují to člověka a celou řadu dalších. A ten z toho řetězce se nám najednou stává cyklus, kde všechna zvířata, pokud zahynou, tak činnosti mikroorganismů, zejména hub plísní, se tedy a plísní se rozloží a stanou se opět podkladem pro to, aby mohl se z řetězce stát cyklus. No a co se týká pyramid, tak tam si můžeme uvést jako příklad toho, že když se podíváme třeba na příklad korálového útesu, tak když někde vznikne korálový útes osazený korály, což nejsou rostliny, ale živočichové, tak najednou se na to nabaví ryby, k rybám se přidají různí členovci, korýši a samozřejmě začnou na nich růst rostliny. No a tady pod tu pyramidu se nám roztáhne na jedno obrovské množství všelijakých ryb a paryb, který se tím živí. A další živočichové, který se oceánech nachází, což jsou třeba kytovci a další, což nejsou ryby. A postupně nám těch živočišných vlastí a druhů přibývá, takže vzniká optický dojem pyramidy. Tak to by snad k tomu názvosloví stačilo a více bude prezentaci.